Takže čau klidi, vítejte u dalšího videa. Dneska tady máme po dlouhé, ale po strašně dlouhé době nějaký ten unboxing. A dneska si tady otevřeme tady tohle stojo. Tady tohle ten psáček, pitlík, jak bych to nazval. A my to bychom v obchodu Jewelry Alice. Takže určitě se pojďte na ten obchod, je dobrý. Na Instagramu. Nice. A jdem se na to podívat. Má tady nějakou stylovou nálepku. Thank you, dobré. Tak nějak patrně otevřeme a jdeme na to, no, jestli to půjde nějak, jo, dobrý, je to, no, docela kvalitně zabalen, docela zabalené kvalitně to je. Tak, a jdeme se do té otevřičky, jo, no, to bude, chci tam dostat, a to je docela kvalitně zabalené, je to dobré, ne? Tak, dobré, tak, tak tam všechno máme. Tak, jasně, jdeme, ještě tam něco je, jo, máme asi všechno. Že nejprve tady tenhle ten dobrý ten náramek smajlíkový, jako jo, jsou takové smajlíky na tom. Bože, nice, to tak 10 z 10 jako fakt, to je dobrý, to dobré. A ještě máme tady thank you, takže výborné. Takže jo, a jdem si to ještě zkusit, jak, jak je to bude mi na ruce, takže nejprve to ještě tady otevřu. Jo, takhle se to otvírá, docela kvalitní. Docela hodně kvalitní, tak, tak tady vytáhnou, až. O, tak to je silně dobrý. Kvalitka, ukáž. Nice. Je to dobrý. A to stylově vypadá. Takže je to dobré, takže 10 z 10. Výborné. Tady se ještě však podívejte na Jewelry Alice, když tak budete mít v popisku videa. Jenom ten Instagram. Jej. Tak jo. A pro toto video by to bylo asi teda všechno, mějte se krásně, sice byl trošku kratší unboxing, ale i tak, bylo to výborné, 10 z 10 dávám, mějte se krásně a čauky.